telegram s adresou svět, píšu v něm 5 vlídných vět. Jedné dívce. Kdo pak ví, kam jej zítra pošta doručí a kolik náhod mu poručí. Chtěl bych jen vidět zář očí, které budou jej číst. A šel bych cestou prašnou, co nikdo nezměří, sám jedenkrát bych s plnou prašnou cinklu u dveří. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říši divů. I když dámy košem až řádky bude číst, já chtěl bych být tím listonošem, neboť jsem si jist. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říši divů. Já nechal všechna okna do kořán a díval se na svět ze všech stran. Jak se koulí. A celý den přemítám o dívce neznámé, proč už se dávno neznáme. Snad adresu najde toto poselství mé. A šel bych cestou prašnou, co nikdo nezměří, sám jedenkrát bych s plnou prašnou cinklu u dveří. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říši divů. I když dámy košem až řádky bude číst, já chtěl bych být tím listonošem, neboť jsem si jist. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říši divů. Odmítli můj telegram a řekli, poslat jej není kam. Adresa schází. A celý den přemítám o dívce neznámé, proč už se dávno neznáme. Snad adresu najde poselství. A šel bych cestou prašnou, co nikdo nezměří, sám jedenkrát bych s plnou prašnou cinklu u dveří. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říši divů. I když dámy košem až řádky bude číst, já chtěl bych být tím listonošem, neboť jsem si jist. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říši divů. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říši divů.